podívám. Asi bych měl začít, to je pravda. Co to je? Bezpečnostní věžičky, ježiš, to je překlad. Jsou palebné zbraně, které hlídají a chrání dané oblasti v Rapture. Budou tě napadat bez ohledu na to, zda je spuštěný alarm nebo ne, já vím. Pokud se k ním neprosadí, blablabla. Jak mě věžičky úspěšně nabouráš, bude tě ignorovat a místo toho budu točit na tvé nepřátel. No, to víme, ale spíš mě zajímalo tohle teda ten metačbazuk. Sestra nás pořád sleduje. Velká sestra. Co dělá voda? Dobrý. Se hodí, Eve. Co tady dupe? Remember, son, without using that research camera, we can't get to Gracie. And that means we're stuck here. Get one of those big apes on film, then work him over. Haha, tak jim říká opice. Jo, já vím, neboj se Sinclaire. A vím, co mám dělat. Jen bych nějakou opicu musel najít nejdřív. Aha, tady jedna je. Tak na to se připravíme. There's one of those big goons now. Start your camera rolling on him and then let him have it. Tak, máme tady 9 nábojů, to není moc. Co už? Tady je kamera. On si to jako nějak všiml, nebo co sakra? Cipní svině. Oh, to nebylo dobrý. Hoš, sráči. Oh, ale ne. Typní. Oh, s tímhle se vůbec nedá trefit. Oh, je po něm. Au, já jsem si naštval Big Daddy. To není dobrý. And it appears you've picked up a new trick from that big galoot. Now get back to the Sinclaire Deluxe and just bust through that mess blocking your way. Cipni svině. Oh! Ještě taky tyhle ty bomby, to je naprd. Tam bych cíbr, ne? For Grace, the paradise of Andrew Ryan was most unkind. Tebe jsem nechtěl, tání z cesty, sakra. Tohle je bordel. It left her penniless. But in the family, she has found hope. Teď dostane, teď dostane. A reason to draw breath. Můžu nahrát? Ask yourself, Delta. Do you deserve to take it from her? Oh, chcípni. Au. Kdyby vás zajímalo, co se právě teďka stalo, tak mikrofon si odskočil. Celkem z výšky. Zrovna v té nejneočekávanější chvíli. Bylo to docela napínavý. Tak. Jo, myslím, že bychom měli být dobří, pokud mikrofon funguje. Pokud mě slyšíte, tak... Jo, v pořádku. Doufám, že nechcípnu. Kde vůbec je? Uhni, robote blbej. Se potřebuju sakra krýt. Protipěchotní náboj, jo. To je to, co potřebuju. Chcípni svině. Přebij, prosím tě. Tak tenhle Big Daddy nás skoro dostal. 77 dolarů, pěkně. Adoptovat. No, pojď za mnou. Tak a teď mi řekni, kde je další ventilační potrubí. Tak, to by jsem snad ani... Ne, fuj. Vytěžení Adama. Ne, to je moc nebezpečný, to rozhodně ne. Oh, hned tady? Tak to je super. Zachráníme, samozřejmě. Jde mi nějaký bonus, tam mi dala myslím 80. Za to, že jsem hodnej, ne? Co říkáš? 80, ale ne. To se mi nelíbí zrovna teď. Když jsem na tom tak špatně. Hele, ona mi děkovala, já jsem utekl. Je, a nechala tady injekci. Běž, pomůžu, běž. Postrčím tě, velká sestřička, ne. To snad ne. Tak si aspoň přebiju.
Zdechni. Teď k sestřičce. Uvítají určitě někdy poblíž, protože slyším tuhletu hnusnou muziku. Ne! Spíně. Ty náboje to snad, ne? Průrazné, ty možná potřebuji. Kde je? Kde je ta mrcha? Cože? Zezadu? To je opravdová mrcha. Cipni! Nebo chcípnu možná já. Ty je zase za mnou, cože, jak to dělá? Tak tohle není fér, já jsem na tobě použil. Na ten posraný plazmit. Tak tu lékárničku musím, že to někde byla. Okej, tak jsem asi skončil. Kvůli téhle té potvoře. Zemřel si, ale ne. Už? Právě si oživován, život v dárné komnatě. Což mi stejně od velké sestřičky jak si nepomůže. Okej, zkusíme to s Nitama. Au! Kde ta mrcha je? Že by se na to vykašlala? Kašlo na to. Nakoupíme lékárničky. Nakoupíme Evu. Tak. Ještě doděláme. A kde seš? Teď se tě nebojím. No žvi si klidně, chodně si žvi. Nejspíš seš tady, kde? Nic? Ještě tady dojde, prozkoumáme. Jo, to bylo tady, co mě napadla minule. Mrcha. Aha, tady je. Dobře ty. Čekala z tohle, že ti budu střílet takové blízký, co? Nemyslím si. Co to sakra mělo být? A je po ní. Co říkáš na tohle, co? Co vy tady děláte? Headshot. Co jí to upadlo? Nějakou helmu nebo co? Hnusná velká sestra. Tohle byly headshoty, sakra. Tohle miluju. Ne, nahrávat si nechci tady tu mrtvolu. To fakt nepotřebuju. A musíme si dokoupit rozhodně nýty. Tak, ty jsem utratil asi tak $200. Tak už mi to snad nebude říkat, že mám plnou peněženku. Což by bylo skvělý. Počkat, to by určitě vybouchal studi, že jo? Smula. Já to z něj nedostalo. Debile. Jaký odolný je? Sakra, co to bylo? Obvykle chcípnu na jednu ránu do palice a tenhle je nějaký odolný. Headshot. Druhej. Zapadla pěkně. Tak, Sinclair Deluxe, pořád? Pořád jsme v hotelu. Splicer, toho se nebojím. To jsou svině blbý. Co říkáš na tohle? Ňam. Dělám z vás kaši. Tady určitě ještě někdo bude, že? Ne? Si moc nezdá. Není uniku. Právě jsem unikl. Se mám jít? Teď jsem vlastně... já se mám přes tady ten bordel dostat.
Just rev up that drill of yours and slam right through that pile of junk blocking your way. Pick me. Cípni! A luxusní abilita. Cípni! Jak odlítla. Gracie was on the top floor. Get on up there and persuade her to give you that override key. Já už skoro nemám to palivo. Asi použiju něco jiného. Náboje. Že bych měl teďka použít minigun? Tam mám spoustu nábojem, co je pravda. Proč ne? Já slyším tady někde kamery. Ale nevidím, takže mi to zatím asi může být jedno. Co mi zdá, že je živá. O, je živá! Mrcha. V dárku nic nemá. Máte špatnou náladu, zavolejte doktorce Lambové, ale ne. A už se na tady ty blbý plakáty vykašle. Nebaví ho mě. Takže, toto je určitě spousta živých potvor, který přestírají, že jsou mrtví. Nebo ne? Sakra, že bych se mýlil. Tak jo, asi budou mrtví. Pěkně, jak jsem si nedrožnul baterku, ani nevím odkud. Nebo ani nevím, že jsem nějakou měl. Co se tady děje? Hele, tady něco děláš u trezoru. To je můj trezor! Můj trezor, to jsem něco řekl. Sakra, co je to za nůž, tyjo? Broky. Zkusíme se nabourat do toho trezoru. Au. Ohohoho. To se mi povedlo. Tak, co tady máme? Toaletu nechci používat, dobrý, já jsem byl před chvílí. Kde ty ses tu vzala? Sakra, tak tyhle už ožívaj. Protože ta tu ani předtím nebyla. Mrcha. To není možný. Co ty? To by moc nevěřím, ale jo. Jsi taky tuhej. To je dost pěkný. Tin Daddy feels no guilt. Tin Daddy feels no pain. But we are the family and we can teach him how. Ale, nity, haha, takhle pěkně schovaný. Našel jsem je, dobře. Je. Pár vzpomínek na minulost. Na to, že se dá žít i na povrchu. O, tebe nikdo... Ne, tebe nikdo nezmastil, ty jsi zmastil sám. Co je to za idiota? Konečně mám teda brokovnici. Broky mám jo, jenom jeden druh, takže nic. Teďka to bude sranda, brokovnici. Pardon, já jsem tu loď nechtěl zhodit. Rychle pryč. Upgrade. Hele, kam utíkáš? Kam utíkáš? Fuj. Chci dostat sem. To nepůjde. Moc se mi nelíbí to, kam mě vede, ale... Uvidíme. O co mu jde? Hej, jak ses odsud... Počkat. Najednou jich tu leží nějak moc. Cípni. Myslím, že to ještě. Nebo jsem je dostal všechny. Pořád jich tu leží, ne, to je ten oběšenec, který... Asi spadnul, nebo co? Dost divně. Protože to jeho lano je pořád napnutý. Lékárničko, palivo. To jsou dobrůdky. V ledničce. Takže, určitě si musím dostat na tamtu upgradovací stanici. Jo, počkat, to by možná šlo tudy, že?
Potvor jedny. To se nepovedlo. Neplýtvej, já jsem ho snad trefil, sakra. Kdo tady plýtva? Počet? Samo na